Ahoj, já vás vítám u tohoto videa a rozhodla jsem se vám natočit, jak začala moje cesta a kdy začala moje cesta. A vlastně tak obecně, jak to celé začalo. Jak jsem přišla k orientálnímu tanci, protože tato otázka je dost častá, že když mě někdo pozná, tak se mě ptá na to, jak jsi k tomu přišla, kde jsi k tomu přišla. Tak jsem zavzpomínala a vyhledala jsem spoustu věcí. Bylo složité to dohledat a na všechno si vzpomenout. Takže jdeme na to. Takže kde vlastně moje cesta začala? Tak bylo to v roce 2007 a úplně prvním impulzem, co si tak pamatuju, byla Shakira. Měla nějakou virální skladbu tehda a tancovala tam prostě různě bokama, já jsem stála před tou televizí a snažila jsem se to napodobit. S tím, že dalším impulzem byla Jasmína. Já si myslím, že to mělo asi spoustu tanečnic takhle, jo, prostě pohádková postavička. To byl jeden z dalších impulzů, proč vlastně jsem začala tancovat a proč se mi to jako tak líbilo. Hlavně jsem chtěla být prostě ta princezna, jo, prostě za každých okolností samozřejmě. Takže mě pak vlastně mamka zkoušela dávat na předškolní kroužek, což byly nějaké bosíčky, nevím, prostě jsme tancovali s nějakýma pařečkama, jo, bylo to takové komické. Nakonec jsme zvolili břišní tanec, což tehdy prostě bylo úplně jiné, než je to teď. Jo, prostě penízkové šátky a opravdu takové ty klasické pohyby, žádné baletní jako začátky, nic takového, prostě fakt takový ten orientální tanec. Začala jsem chodit do střediska volného času. Mojí první trenérkou byla Tereza. Byla hrozně skvělá v tom, že to dělala fakt jako pro zábavu, takže nás učila mít z toho tance radost a jeli jsme se tam na princezny a bylo to prostě strašně super. A Terka nás hodně učila právě v tom tanci, aby nás to jako bavilo. A přidám vám sem i nějaký úryvek toho, jak vlastně to potom vypadalo, protože u Terky jsem strávila vlastně poměrně dost času. Byla jsem tam od roku 2007 do nějakého roku 2015, což byla poměrně jako dlouhá doba, jo, protože samozřejmě mě se smáli ve škole, nebylo to úplně jednoduché, byla jsem pro všechny jako loser, netancovala jsem ani hip-hop, ani mažoretky, to byly vlastně dva takové styly, které v té době strašně jeli a všichni to dělali a já vlastně nic. Já jsem vlastně nedělala nic, co by bylo jako běžné a vyčnívala jsem díky tomu a nebylo to asi úplně pro všechny košer, takže samozřejmě se mi smáli, protože prostě potom jsem přišla v 8. 9. třídě i do věku, kdy prostě se tělo trošku mění. Jako určitě jsem nebyla tlustá, vůbec, ale myslela jsem si to, takže to bylo takové jako horší období. Takže tak nějak jako byla jsem u té Terky, takový první zlomový bod. Přišel moment, kdy jsem se přihlásila do soutěže Hvězda Orientu 2014, v té době mi bylo ještě 13 let. A přihlásila mě tam Terka, já jsem se hrozně těšila, hrozně jsem si myslela, jak budu prostě úžasná, nejlepší, jo? Prostě jsem měla strašně velké očekávání a nakonec jsem byla, tuším, jako 13. ze 14. To jsem byla vyřízená, jsem z toho byla smutná. A Terka mi říkala, ale porazila si jednu. To je dobrý, je to první soutěž. Furt jsem to brala negativně, jo? Furt prostě jsem z toho nebyla úplně jako nadšená. A zkusila jsem to znovu v roce 2015. Což vlastně už bylo lepší. Už jsem byla 7. ze 14. Zase jsem z toho byla smutná samozřejmě. Ale Terka mi to řekla, hele, teď už si porazila víc lidí než minulý rok. To je prostě super. Což mě v tu dobu teda dost pomohlo, protože vím, že Terka nás učila jako mrtě věcí, prostě ať už se jednalo o výuku jako folklorních stylů do hloubky, jako proč se tohle tancuje tak a proč tak. Jako Terka nám dala fakt hodně. Jako kdo chtěl, tak si vzal fakt hodně od ní. Takže za to jsem fakt ráda. Učila nás hodně improvizovat, hodně si ten tanec jako užít a nedělat to jako pro medaile, jo. To prostě vůbec tehdy jako nebylo. Takže to byly jako moje začátky. Určitě to nebylo tak, že jsem přijela na první soutěž a začala jsem vyhrávat. To je, podle mě, to se asi nikomu jako neděje, nebo možná teď už jo, ale jako když jsem byla mrňavá, tak vůbec. A když už se posouváme po té časové ose, tak se psal rok vlastně 2015, kdy teda na Hvězdě Orientu jsem úplně neuspěla, byla jsem 7. ze 14, ale konala se ještě jedna soutěž. Byla to dvorská jednička a pamatuju si ten moment, kdy jsem prostě byla druhá. Byla jsem úplně v šoku, byla jsem z toho úplně vyřízená, že prostě, pane bože, konečně se to stalo, jsem druhá. Byla jsem z toho strašně nadšená a díky tomu Dvoru Králové si mě všimla tanečnice
ze Svobody nad Úpou, Irina, která vlastně mi dala ten prostor a řekla, hele, tak já si tě k sobě vezmu. Takže a viděla jsem ty holky a říkala si, páni, oni jsou tak jako stejně starý jako já a tancují hrozně dobře a mají prostě super kostýmy a hrozně jsem tam chtěla a hrozně jsem o to stála. A přešla jsem tedy k vlastně Irině. Ten rok mě vlastně vzala i na Let's Dance, kde jsem tancovala poprvé jako solo. Měla jsem na takové jako velké soutěži, jo. To bylo moje první solo na velké soutěži. Měla jsem na sobě takový růžovo-černý kostým, mamka mi ho ušila přímo na tu soutěž. Sice teda jako nesklidil úplně velký ohlas, ale jako tehdy ty kostýmy prostě mamka nevěděla ani jak to má ušít, jo, šila to poprvé prostě. Jsem teda do nového roku 2016 vstoupila s novou trenérkou, s Irinou už naplno a s její skupinou. Byl to taky rok, kdy jsem poprvé tančila ve folklorní kategorii. Bylo to ku podivu Kalidži, nebylo to Šábí, a s kterým si mě spoustu lidí spojuje, ale bylo to Kalidži. Trenérka mi udělala choreografii a ušili jsme s mamkou kostým, který nebyl tolik zdobený. Na tu dobu, jako asi na tu dobu to bylo jako obstojné. V tento rok také vzniklo moje umělecké jméno. K tomu se váží jako story, že vzniklo to úplně random, prostě na zahradě, jo, vymyslel to taťka. Takže moje umělecké jméno je takový taťkův vymysl trošku. Další highlight toho roku bylo vlastně moje poprvé na Czech Dance Master. Bylo to šílené, bylo tam strašně moc tanečnic, tehdy nás tam bylo prostě na pódiu 15+ a velká jména. Samozřejmě jsem se jako neumístila, to jako nikdo ani nemohl čekat, ale jako rozjezd s novou trenérkou do nového roku byl poměrně jako masakr. Vlastně na konec roku i první místo na Orient Connection s novým zas kostýmem červeným, který mi ušila mamka. To si pamatuju, že to bylo jako, mě strašně ta skladba sedla, strašně mě bavila a ten červený kostým k tomu prostě, v tom červeném kostýmu s touhle skladbou se opravdu jako velmi dařilo. Poprvé jsem to tancovala právě ještě v tom roce 2016 na Orient Connection a byla jsem první, byla jsem fakt nadšená a jako těch úspěchů v tom roce 2016 s novou trenérkou bylo opravdu hodně. A přesouváme se po časové linii do roku 2017 a to opravdu nebyl můj rok. Začalo to vězdu Orientu, kdy mi při klasice praskla podprsenka. Prostě jsem byla v záklonu a najednou křupla. Nebyl to vůbec příjemný zážitek. Já jsem si teda chytla tu podprsenku a utekla jsem. Jo, brala jsem roha, prostě nebylo co jinýho dělat. Tak jsem se rozbrečela v backstage. Dvě trenérky, Terka i Irča, mi zadělávaly podprsenku. Byla jsem ubrečená, vyřízená, nešťastná, jo, nechtěla jsem tam jít znovu. A nakonec si přemluvili a šla jsem jako poslední tancovat znovu. Nakonec jsem byla druhá, byla jsem opravdu v šoku, ale zároveň šťastná. Potom vlastně přišlo Born to Shimmy, kde jsem taky zažila super zážitek. A všechno šlo jako hladce, dokud jsem netancovala Šábí, kdy jsem šla na pódium a spadla. Byly tam schody, já jsem šla po schodech a nevím, koukala jsem na porotu, nevím kam jsem koukala, prostě jo, fakt jsem šla, smála jsem se, jo, už jsem prostě byla v tom, že hraju hudba, prostě jdu na to pódium, haha, bude sranda. Jasně no, hned jsem spadla, prostě zakopla jsem o schod a sletěla jsem. Viděla jsem jenom, jak vstávají všichni ty porotci, jestli jsem jako v pořádku. No, nebyl to příjemný zážitek. Takže jsem spadla, hned jsem začala dělat u toho Šábí, že nic, že jako v pohodě, že jsem úplně v pořádku, že to k tomu vlastně jako patří. A nějak jsem to dotancovala, ale ostuda, no, jak říkám, nebyl to úplně můj rok. Jo, prostě tyhle dvě nehody teda nebyly opravdu příjemný. Následoval Liptov Orient Festival, což byla úplně moje první soutěž v zahraničí. A dopadla jsem tam velmi dobře, byla jsem v dospělých první. Nebylo to teda žádná profi kategorie, nic takového zatím, ale byla to první soutěž na Slovensku a odvezla jsem si domů velkou zlatou medaili, takže jsem byla úplně nadšená. Další akce byla Czech Dance Master. Opět. Ale tentokrát už jsem byla na 5. místě. Ale k tomu se váží taková story. Dostala jsem feedback na svůj kostým, tenkrát hrozně špatný, nevím už od jaké porotkyně to bylo, Sheila, Daila, netuším, myslím, že Daila, že vlastně můj kostým není profi. Samozřejmě měla pravdu, jako jo, prostě měla pravdu. Měla jsem na sobě červený kostým, nebyl skoro vůbec zdobený, vedle těch velkých men a velkých tanečnic prostě nevypadal vůbec profesionálně.
Ale nějakým záhadným způsobem jsem se dostala přes improvizaci a pak jsem samozřejmě brečela, že jsem teda pátá, že to neklaplo. Dajla mi vlastně řekla tenkrát, že můžu být ráda, že tak dobře tancuju, protože ten kostým by se ani do finále neměl dostat. Takže já jsem byla vlastně potom, když jsem se nad tím zamýšlela, jako vlastně šťastná, že jsem se tam dostala fakt díky tanci a ne díky kostýmu, protože ten mě stahoval body. Takže vlastně to byl takový jako omyl, že jsem se tam dostala, ale byla jsem z toho nadšená, byla jsem pátá, což bylo super, že nás tam bylo, nevím, taky prostě 10 plus, jo, a byla jsem z toho fakt jako nadšená, že v 16 už takovýhle velký úspěch. Potom jsme vlastně s rodičemi jeli do Egypta, kde vlastně jsem také tancovala, protože jsem se tam šla fotit, šli jsme fotit fotky a někdo si toho všiml, animátor, tak mě přemluvil, že jako budu tancovat. Říkám, dobré, neznala jsem hudbu, nevěděla jsem, na co budu tancovat, pustil mi tu nejznámější, abych se nestratila. Pak mě honem odvedl dozadu, řekl mi, tady to na sebe hoď, tak jsem na sebe hodila nějakou jejich černou galápku. Byla mi samozřejmě, protože byla elastická, ale prostě nevěděla jsem vůbec, co se bude dít. Vzal mě za ruku, vzal mě na pláž a já jsem tam prostě tancovala na nějaké beledy šápy, beledy, něco takového, mě tam pustili a tak jsem si tam tancovala v té galápce. Byla jsem spokojená, bylo to super a měla jsem extrémní zážitek, protože to bylo wow. Druhý den mě ještě vzali vlastně k bazénu, zase jsem se převlekla do té galápky a tancovala jsem u bazénu vlastně v prostřed kruhu a kolem mě prostě všichni ty cizinci návštěvníci, co byli návštěvníci toho hotelu plus ty animátoři a pustili mi tam nějaké šábí a bylo to super, jako byl to strašně dobrý zážitek. Jako pro mě to byla taková ta opravdová energie. Horší pocit jsem měla, když jsme se z toho Egypta vrátili, protože vrátit se z toho Egypta do toho jako soutěžního evropského systému mi nedělalo moc dobře. Byla jsem z toho jako hodně smutná, byla jsem z toho taková, prostě nelíbilo se mi to. Upřímně měla jsem furt v sobě pocity, jako kdyby jsme si tady na něco hráli, jako kdyby tady prostě bylo takové divadlo, jo. Jako by to prostě nebylo reálné. Všechny ty tanečnice, vystoupení, tak necítila jsem z toho tu energii, jako jsem ji cítila tam. Tam to bylo prostě doma. A tady to bylo jak na návštěvě, jo. Prostě najednou se mi to tady vůbec nelíbilo, ten tanec. A hrozně jsem se tam chtěla vrátit, takže jsem trošku bojovala s těma pocitama, hlavně na tom Bouzovi, který následoval potom, kde jsem vlastně onemocněla, měla jsem tam antibiotika a stejně jsem tam tancovala, protože s rodičima jsme to měli naplánované jako výlet a už nebylo cesty zpět, protože jsem byla přihlášená. A nakonec jsem měla hezké fotky a byla jsem třetí, takže jsem byla jako ráda, ale zrovna tam jsem prožívala ty pocity, že prostě to není tak reálné, jako to bylo v tom Egyptě, takže to bylo takové hrozně zvláštní tam tancovat. S tím, že pak jsem měla vlastně zase na Slovensko a to byla jako poslední soutěž toho roku a bylo to Pressburg Dance Festival v Bratislavě, kam jsem měla s Ksení a byla jsem strašně šťastná, že vlastně jsem mohla jet s ní, protože to byl pořád můj vzor a holky, jela tam vlastně celá její skupina tehda, holky si furt povídaly rusky, takže jsem jim vůbec nerozuměla, ale všechno mi potom vysvětlovali, takže to bylo jako fajn. A mám z toho hrozně jako fajn zážitek prostě, že jsem se tam mohla podívat, že jsem tam mohla tancovat. Jako bylo to skvělé. Jako dopadla jsem skvěle, byla jsem vlastně asi poprvé v semi-profi kategorii. Byla jsem první, takže jsem byla jako nadšená samozřejmě. A mám z toho krásná videa a hezké vzpomínky, takže to byl taky jako super výlet. Mimochodem já pokaždé, když jsem jela někam do Prahy na soutěž, potom později sama, tak jsem vždycky u někoho spala, jo. A jsem byla takový noclehář, prostě jsem vždycky přijela do Prahy na soutěž a u někoho jsem bydlela. To je hrozně vtipné, že vlastně si mě takhle přesouvaly ty tanečnice mezi sebou, jako jo, ale bylo to potom mnohem silnější, no, vždycky, když jsem takhle u někoho spala, že jsme se většinou pak radovali obě dvě z nějakých mých nebo jejich výsledků. Vybila se mi kamera, ale to nás nezastaví, takže se přesouváme postupně do roku 2018. V roce 2018 jsem se rozhodla, že od svojí trenérky Iriny odcházím. Bylo to vlastně teda 3 roky zhruba, kdy jsem vlastně tancovala u Iriny, ale chtěla jsem se tak jako osamostatnit, hlavně i tanečně, protože prostě mi nevyhovovalo, když mi pořád někdo říká, co mám dělat. A prostě už mě to nebavilo. S tím, že jsem se chtěla sama nějak posouvat. Já to vždycky přirovnávám ten odchod k tomu, že jsem byla zaměstnanec a v ten moment, co jsem odešla od Irči, tak jsem byla jako podnikatel, jo. Protože v ten moment začalo extrémně moc komplikací. Protože sice jsem si to chtěla dělat po svém, ale
jak se tam dostanu, s kým se tam dostanu, protože moji rodiče nechtěli prostě jezdit furt někam na soutěže. Jak to budu všecko platit, protože samozřejmě prostě cesty, ubytování a tyhle ty věci. Plus jako jsem si říkala, jestli to jako budu zvládat, jestli se jako zvládnu sama jako natrénovat, nebo jako zvládnu vytvořit choreografii sama. Úplně sama, bez nějaké pomoci. Jo, bylo to takové jako zvládnu to a víte co? Zvládla jsem to. Odešla jsem tedy od své trenérky Iriny. Začala jsem teda jezdit na soutěži sama a trénovat sama a všechno tak nějak připravovat sama. Poprvé v životě jsem si zatančila na živou hudbu. A upřímně bylo to nádherné, bylo to úžasné, mám na to nádherné vzpomínky, jsem z toho strašně nadšená. Jako dodnes si pamatuju, že jsem byla v takovém úplně vypnuté hlavě a jenom prostě jsem poslouchala tu hudbu a dělala jsem to, co zrovna cítím. A byl to úplně jiný zážitek, než to, když tancujete na CDčko, na něco, co už znáte, co jste tisícekrát slyšeli. Tady prostě jste museli poslouchat ty nástroje a ano, jako jasně, ty tarabové skladby všichni známe, ale když je hraje živá hudba, tak budou vždycky znít trošku jinak. A tohle to bylo úžasné. Nevím, jako jak to shrnout. Já jsem se fakt cítila jako krásně. Byl to jeden z momentů, kdy jsem se fakt cítila jako zase v tom Egyptě. Jo? Když jsem tak jako vypustila, že tam někdo je, nějaký lidi, ale prostě cítila jsem, že jsem tam jako já, ten orchestr, že jsem někde jako u moře, jako bylo to parádní, prostě měla jsem z toho úplně nádherný zážitek a budu si ho pamatovat dodnes, protože kdykoliv by se někde objevila nějaká živá hudba, tak já budu určitě první člověk, který se přihlásí, protože to bylo jako neuvěřitelný zážitek, fakt jako. Pak se v tento rok také konalo Born to Shimmy opět. Tentokrát jsem nepadala, ano, tentokrát to bylo velmi emotivní, protože jsem se poprvé přihlásila do profi kategorie v 17 letech, v roce 2018 a vyhrála jsem. Takže si umíte představit, co nastalo. Strašně jsem začala plakat, protože jsem z toho byla tak strašně dojatá. Já jsem teda brečela na hodně soutěžích, ale tady si pamatuju ten moment, že jsem tomu prostě nemohla za žádnou cenu uvěřit. Absolutně. Jo, vedle mě byly mnohem větší jména, než jsem já. A stejně se to prostě nějak záhadně povedlo. Tancovala jsem Esmaony a byla jsem strašně šťastná, jak to dopadlo. Já nevím, já jsem fakt jela s tím, že poprvé v profi. A dopadlo to neuvěřitelně, opravdu neuvěřitelně dobře. Pamatuju si, když mi dávali na hlavu tu těžkou korunu a strašně jsem plakala u toho, protože jsem byla hrozně dojatá. Ani mi nedržela na hlavě, musela jsem si ji přidržovat. A s Klárkou jsme tam vlastně spolu spali v Praze. Ježiš, mě málem z toho přijela tramvaj, jak jsem z toho byla nadšená, jo, prostě byla jsem z toho, furt jsem tomu nemohla uvěřit. Pak mě ještě Klárka tady jako fotila v plínkách, nebo u plínek, protože prostě nevím proč, já jsem byla tak šťastná v takové euforii, že absolutně nevím, proč vznikla tahle fotka, ale prostě vznikla. Přesouváme se zase na naší časové osy do roku 2019, kdy vlastně jsem soutěžila v Náchodě na Vězni Orientu, kde jsem teda předvedla v prvním kole improvizaci Rakšarky na hudbu, kterou jsem teda znala. V druhém kole improvizaci na tarab, který jsem teda také znala, ale prostě jsem si tam dělala to, co jsem zrovna chtěla. A dopadlo to skvěle. Byla jsem první, zase jsem tomu nevěřila, protože to byla profi kategorie. Ty tanečnice vedle mě zase, to byly prostě jako úplně jako jiné tanečnice, jako na takovém jako vyšším levelu. V mých očích teda o dost vyšším levelu, než jsem já. A byla jsem z toho úplně v šoku. Ale stalo se. Byla jsem fakt nadšená taky hrozně. Golden Cup. Další soutěž, která se konala v roce 2019 a vzhledem k tomu, že jsem měla hodně školy, tak jsem těch soutěží moc nestíhala. Ale konal se Golden Cup v Praze. A ta soutěž byla hrozně jiná tím, že tam bylo spoustu jako východních tanečnic z východu, které mají absolutně jinou úroveň a úplně jinak tančí, než jako my tady. Takže když jsem viděla, co jsem tam viděla, tak jsem byla vyřízená. A Ksenie mi právě doporučila, že by bylo asi lepší se v moment, kdy tam jsou takovéhle jako špičky, přihlásit do amatéru. Připadala jsem si divně, jo. Z profi kategorie do amatéru bylo jako zvláštní. Ale vyhrála jsem. Byla jsem v pop song kategorii a byla jsem první, ale s folklorem jsem byla čtvrtá. To byla jako hodně zajímavá soutěž a jako perfektní zkušenost. Byla jsem i na 2 seminářích a byl to zase úplně jiný zážitek a jsem za něj určitě taky ráda. Byla to úplně zase jiná zkušenost, úplně s jinou soutěží a
jiným levelem tanečnic, než my máme tady. Bylo toho hodně, taková jsem, takže tohle byl můj příběh a moje časová osa. Jak to vlastně začalo a jak dlouho tancuji a doufám, že se vám video líbilo. Budu ráda, když mě podpoříte lajkem, dáte mi odběr a napíšete dolů do komentářů, jak začala vlastně vaše cesta, nebo jaká byla vaše cesta, a ať už taneční, nebo v čemkoliv jiném. Budu ráda za komentáře a uvidíme se určitě u nějakého dalšího videa, protože plánuji něco takového tvořit. Uvidím, jak na to budu mít čas a jak moc budu kreativní, ale pokusím se přidávat na YouTube teďkom více videí, které by vás třeba mohly zajímat. Takže určitě tam dejte odběr a zvoneček, ať vám nic neuteče. A uvidíme se u příštího videa.